se Soňa. A tohle je můj vánoční příběh. Myslela jsem, že se dneska ani neuvolkým. Máma, rohy, záchod, máma, rohy, záchod, máma, rohy, záchod. Máš ten nový dopis, ne? Cože? Něco mladistvého, něco svěžího, něco to... Koření, bylinky. To je ta marihuana, že? Ne. Halo? Tady nikdo není. No tak se nestyď, přece to nebudeme zdržovat, vy tady máte takového. Bohužel mi došly testry, takže kdyby vám nevadilo... No to by mi vůbec nevadilo. Když já ty melouny moc nemám rád. Takže daleko, jo? Když ty jdeš po ulici, tak to ty lidi musí úplně rozsekat. Rozsekat jako roztrhat? Rozsekat. Jako roztrhat. Jako rozvrdat! Takže ty se chceš bavit o matkách. Tak jsem to vůbec nemyslel. Dobře! Tvoje matka je tak tlustá, že ta její prdel je stejně veliká jako ten Helenin pytel. Tvoje matka je tak tlustá, že kdyby ji chtěl Superman obletět, tak zdechne na půlce cesty. Já nejsem žádná pička, vy jste pička. Ahoj. Holko s nejhezčíma nůžkama na celém světě. Můžu ti něco říct? Ne. Co pak toho chci tak moc? Já chci kamarádku. Je trošku těžký být tvoje kamarádka. Kundičko. Tak čas budu celý tvůj, co ty na to? Přijde ti tvůj Ježíšek. A on určitě přinese i dáreček. A doufám, že si pod stromečkem já rozbalím ten svůj. A to vám připadá normální. I na Štědrý den. A kde je stromeček? Jmenuji se Soňa. A tohle je můj vánoční příběh. To byl tvůj vánoční příběh.